Ahoj, zajímá tě, jak v angličtině s jistotou používat used to, be used to a get used to? Jestli ano, tak se podívej na tohle video, ukážu ti nějaký tipy, jak to dobře uvést do praxe. Ahoj, jmenuji se Honza a patřím do skupiny Live Your Dream English. Angličtině se věnuji přes 25 let. Celou tu dobu přemýšlím, proč angličtinu začne studovat tolik lidí, ale jen tak malé procento skutečně uspěje. Jsou tu totiž dva hlavní důvody. Prvním z nich je, že existuje spousta možností a člověk se mezi nimi začne ztrácet. Různé aplikace, učebnice nebo kurzy. Lidé pak angličtinu studují roky a nejsou schopni se domluvit. Mají v tom prostě chaos. A druhý důvod. Všichni nám říkají, co máme umět, ale nikdo nám neřekne, jak se to máme naučit. Výsledek je takový, že používáme bláznivé techniky jako například učení se nazpaměť. A pokud ti někdo říká, že to chce čas nebo více talentu, tak bohužel nemá pravdu. Jediné, co to chce, je angličtině skvěle rozumět a systematicky ji uvádět do praxe. Proto používáme ty nejefektivnější způsoby učení. Žádná kouzla ani zázraky ale nečekej, pořád to bude o tobě. Dokážeš ale získat to, co nejde koupit ani vrátit zpět. A to je tvůj čas. Pokud to cítíš v životě stejně a ještě nejsi součástí Live Your Dream English, tak se k nám přidej. Těšíme se na tebe. Ahoj, vítám tě v tomhle tréninku, kde se podíváme na used to, be used to a get used to. Tak, jsou to věci, které zní velmi podobně v angličtině, ale je mezi nimi velký rozdíl. A není to vůbec složitý, ukážu ti všechny záludnosti, na které můžeš narazit. Tak jdeme na to. Začneme jako první slovem used to. Used to se překládá volně do češtiny jako bývalo nebo bývávalo. Takže nemá úplně přesný překlad, který dáš do každé věty, ale budeš to překládat pomocí slovesa. Hned ti ukážu jak. Bývalo nebo bývávalo. Používá se pro opakované činnosti v minulosti, které se děly, ale už nejsou pravdou. Už to tak není. Takže příklad. I used to ride a bike. Jezdíval jsem na kole. A už nejezdím. Další věta. Kouříval jsem nebo kouřil jsem. I used to smoke. Ona chodívala do školy. She used to go to school. Takže used to už samo o sobě vyjadřuje tu minulost, opakovaný děj a zatím půjde sloveso v základním tvaru, což je velmi důležité. Tak můžeme to použít jak pro opakované činnosti, tak se to dá použít pro nějaké stavy, které byly v minulosti platné, ale v přítomnosti už platné nejsou. Takže třeba býval jsem ženatý. I used to be married. Byl jsem, ale už nejsem. Nebo třeba ona bývala šťastná a už není. She used to be happy. Takže opět used to a zatím základní tvar slovesa. Tak, pojďme se teďka ukázat, jak to bude vypadat v otázce. Začneme did. Did you use to smoke? Kouříval jsi? Did you use to smoke? A tady si všimni, protože už je tady slovo did, tak to used to já už nebudu mít d, ale pouze to použiju bez toho d. Takže did you use to smoke bez toho used. To je třeba chodíval jsi do školy. Did you use to go to school. Takže otázka velmi jednoduše pomocí did a used to v základu. Záporná věta. Já jsem nekouříval, nebo nekouřil jsem. I didn't use to smoke. Takže máme tam didn't, tak to use už bude v základu, nebude to s tím used, protože to samo o sobě, tohle to už je minulý tvar toho slovesa. Tak, ale platí pořád, že za to used to budeme dávat základní tvar toho významového slovesa. Super. Tak, třeba ještě si dáme poslední větu. Ona nebývala vdaná. Nebyla vdaná. She didn't used to be married. Takže zase stejným způsobem. Didn't used to bez toho d a be married základní tvar slovesa. Tak, otázka a zápor se moc často s tím used to netvoří. Spíše bychom se v angličtině zeptali, pouze jestli zkouříval, did you smoke? Takže obyčejnou otázku na minulost. Chodil vás do školy, did you go to school? A zápor to stejné, tam by stačilo říci, nekouříval jsem, I didn't
smoke. Takže tohle jsou častější varianty, které by nastaly v otázce a v záporu. V kladné větě je velmi časté naopak používat to used to. Když použiju tady místo toho pouze I rode a bike v minulosti, tak je to taky v pohodě, je to velmi podobný význam tady tohle tomu used to, jenom to used to je opravdu zvýraznění, že se to dělo, nebo že takový stav v minulosti platil a už to neplatí. Tak super, tohle je slovo used to, bývávalo. Pojďme se podívat na další slovo, další z těch tří. Tak a další bude za druhé, bude be used to. Tak tady si všimni, je velmi důležité to be, protože ho budeme upravovat do všech časů. Tady to used to bude zůstávat po každé used to s tím the, ale to be budeme upravovat, takže to je tady to důležité slovo. Be used to se překládá jako být zvyklý na něco nebo na někoho. Znamená to, že jsem s tou věcí v pohodě, že už ji prostě nějakou dobu třeba mám v životě a zvládám ji, kontroluji ji. Pojďme na nějaké věty. Jsem zvyklý, já jsem na tebe zvyklý už. I am used to you. Tak tady tohleto je právě vyčasované, to znamená upravené to be. Ona je zvyklá na svého psa. She is used to her dog. Tak a zase tady tohleto is je vyčasované, upravené to be do přítomnosti. Oni nejsou zvyklí na svoji práci. They aren't used to their job. They aren't used to their job. Takže zase aren't upravené. Jde to samozřejmě i do minulosti. I was used to him. Byl jsem na něj zvyklý. Nebo I will be used to you. Budu na tebe zvyklý. Tak, na co si tady dát pozor? Za be used to já můžu dát samozřejmě nějakou osobu. Jsem zvyklý na Jacka, na tebe, na mou sestru, na mou manželku, na kohokoliv. Nebo nějakou věc. Jsem zvyklý na tuhle knihu, jsem zvyklý na svoje auto, jsem zvyklý na tohleto město. Takže s tímhletím určitě není problém. Ale já můžu být zvyklý i na nějakou činnost, na dělání nějaké činnosti. A tady musím hodně popřemýšlet. Tak, jsem zvyklý na plavání. I am used to. A tady, i když tady máš to, tak tady to není součást toho dalšího slovesa, ale je to předložka být zvyklý na. Tady to to je to na. A za předložku v angličtině i v češtině chodí vždycky podstatné jméno. Takže I am used to, a nemůžu tam dát swim, ale musím říct si swimming. Takže I am used to swimming, já jsem zvyklý na plavání. Takže jak budeš mít být zvyklý na, tak když za to budeš dát sloveso, vždycky musí jít do toho ing tvaru. Tak třeba já jsem zvyklý na vstávání brzy. Takže jsem zvyklý vstávat brzy. I am used to, a teďka mám třeba wake up jako probudit se, když použijeme tohleto slovo. I am used to, super, waking up early. Takže za used to bude vždycky ing tvar. Já vím, že mně se to dlouho pletlo tady tohleto a nebyl jsem úplně na to zvyklý, nebyl jsem na to used to, to tvořit tímhletím způsobem, ale když se na to opravdu člověk soustředí, tak se na to velmi rychle dá zvyknout a používat správně. Tak, tohle je důležitá věc. Samozřejmě do otázek to jde taky. Jsi zvyklý na svého psa? Are you used to your dog? Super. Nebo třeba ona nebyla zvyklá na řízení toho auta. She wasn't used to driving her car. Takže zase máme tam nějakou činnost, tak tady nesmím zapomenout dát ing na konec toho slovesa. Takže tohle je být zvyklý, jde to úplně do všech časů. Do všech časů, kamkoliv to jdu upravit, protože be, já můžu upravit všude. Takže I will be used to, já budu zvyklý, když chceme říci, hele, v pohodě, příští měsíc už na to budu zvyklý, I will be used to it next month. Můžu to dát třeba i za sloveso, chci být zvyklý na toho psa. I want to be used to. Takže kamkoliv to jde. Super, tak tohle bylo druhé slovo, bylo to be used to, být zvyklý na. Tak a třetí slovo, které si ukážeme teď,
bude velmi podobné tomu, které jsme dělali, a je to get used to. Tady opět budeme pracovat se slovem used to, což bude zvyklý, ale nebude to být zvyklý, ale get je změna stavu, že se do toho dostanu, že jsem s tím v pohodě. Takže to bude znamenat zvyknout si na něco. Stejná pravidla jako ve dvojce, to jsou dobrý kámoši, to je vlastně jedno slovo, ta dvojka, trojka jsou jedno původní slovo, to used to, jedno je z be a po druhý je teďka z get. Tak pojďme si ukázat, jak to můžu vytvářet. Tak, vteřinku, přepnu zpátky. Tak, jsme tady, dobře. Třeba zvykl jsem si na něj. I get v minulosti je got, I got used to him. Zvykl jsem si na něj, třeba včera, I got used to him. Nebo zvyknu si na tebe. I will get used to you. Nebo nikdy si nezvyknu na tebe. I will never get used to you. Nebo třeba zvykám si na vstávání brzy. I get used to, a teďka jak tam bude vstávání. Super. Nebo probouzení se, waking up early. Takže zase za used to bude, když tam bude sloveso, ing tvar. V té dvojce, trojce to spolu souvisí, je to stejné. OK, za be used to a get used to, když sloveso, tak v ing tvaru, v názvu té činnosti. Tak a samozřejmě s tímhletím budou tvořit všechny i pokročilé časy, předpřítomný čas. Třeba zvykl jsem si na svoji práci a výsledek přítomnosti, jsem na ní zvyklý. I have got used to my job. Takže pokud už znáš pokročilejší časy, opět to můžeš dát kamkoliv, jenom upravíš slovo get. Jenom upravíš slovo get a funguje to stejně. Tak jo, skvěle. Pojďme si to shrnout. Prvně bylo used to. Samo o sobě, used to, když je osoba, used to, třeba I used to smoke, bude znamenat, kouříval jsem v minulosti a už to nedělám. Nebude tam předtím žádné be ani get, prostě osoba, used to a sloveso v základu, to je velmi důležité. Ještě přepnu, ještě ti to jednou teda ukážu, tady tohleto. Takže za prvé jsme měli I used to smoke. Překládá se jako kouřil jsem, nebo kouříval jsem, něco jsem dělal v minulosti a už to nedělám. Osoba used to a sloveso v základu. Tady je důležité, že sloveso v základu. Za druhé jsme měli I am used to his dog. Tady to bude jsem zvyklý na jeho psa. V tomhle případě jsem s ním OK, s tím psem. Když štěká, tak mi to prostě nevadí. Jsem zvyklý na jeho psa. Tady u tohle být zvyklý, be used to, je důležité, když tam bude sloveso, tak prostě bude za ing tvaru. Takže jsem zvyklý třeba chodit do práce. I am used to going to work. I'm used to going to work. Jsem zvyklý chodit do práce. Takže jak bude za be used to sloveso, tak bude v ing tvaru. Všimni si rozdíl tady tenhle ten. Used to základ, ale I be used to ing. OK? Tak a za třetí jsme měli pouze slovo get, což je kamarád tady tohodle toho be used to. To jsou vlastně stejná slova, jak jsme si říkali. A tady třeba zvyknu si na to. Hele, já si na to zvyknu, neboj se. I will get used to it. Takže zvyknu si na to. A pokud zvyknu si na vstávání brzy, I will get used to waking up early. Zvyknu si na vstávání brzy. Takže tady z be used to a get used to půjde vždycky ing sloveso a tady půjde sloveso v základu. Tak super, tohle jsou všechny záludnosti, které nás můžou potkat tady v tomhletom tréninku. Samozřejmě doporučuji, nebo v těchto těch slovech, doporučuji natrénovat tady tuhletu věc, aby si člověk byl jistý, protože je to velmi častá součást angličtiny. Mírně pokročilá až středně pokročilá angličtina obsahuje hodně vět
tady s tímhletím konceptem, s tímhletím tématem. Tak jo, to je všechno. Díky za pozornost a brzy na viděnou. A ještě jedna věc. Pokud s angličtinou začínáš nebo už ji nějakou dobu studuješ, ale cítíš se, že seš pořád na místě a z toho místa se nemůžeš pohnout, tak ti doporučuji trénink mapy času, ve kterém se naučíš, jak používat systém anglicky mluvících lidí ve své hlavě. Zjistil jsem, že tato nejasnost nebo nenatrénovaná věc je ten hlavní důvod, proč člověk studuje angličtinu o měsíce nebo roky déle, než je vůbec nutné. A tenhle trénink už nebude o teorii, jak tady tohleto video, ale bude zejména o tobě. Tak pokud jsi člověk, který rád dává věci do praxe, tak tím lépe. Naťukej do vyhledávače www.mapačasu.cz, zadáš svůj mail a zjistíš všechny informace, jak můžeš už za několik minut začít. Tak teď už opravdu, měj se hezky, ahoj.